Čau, moje jméno je a já vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme další opening, další trestík. Je to po vlastně hrozně dlouhý době, protože co si tak pamatuju, tak jsem poprvý a naposled, asi naposled, dělal chili za legendu, to už je strašně dlouho, ale to video se vám líbilo, tak jsem si řekl, že si dám facku za legendu, protože jsem strašně neoriginální youtuber a protože mě nic lepšího nenapadlo a sypat po sobě mouku nebo dusit se z kuřicí úplně nepotřebuju, tak se mi tohle zdálo jako taková nejjednodušší a nejvhodnější cesta. Doufám, že vám to bude stačit, vy parchantě, vy byste chtěli, abych se tady řezal, to by se vám líbilo úplně nejvíc samozřejmě. Takovou radost vám ale neudělám, proto se budete muset spokojit s fackou. Nebudem to dál zdržovat, jdeme na to. Jen co otevřu tyhle ty česky, tak se podíváme do ranku, dám slibovaný rank push trošku, protože jsme 3 pohárky od Challengeru 2, tak doufám, že se tam v dnešním videu dostanu, bez jakýkoliv komplikací. Ještě předtím vás samozřejmě musím poprosit o like pod tohle video a o odběr na můj kanál, protože těch 100 000 se blíží. Už je to úplně za dveřma, už úplně klepou, už chtějí vstoupit. Já je chci teda pustit dovnitř, nebo já chci vstoupit. Ježiš, to je úplně jedno. Prostě přihlaš ten odběr, dej like pod tohle video a my jdeme sakra na to. Mám tady ještě klan čestku, kterou už odstranili, údajně odstranili ze hry, takže uroním slzičku, otevřu to, zaspomínám si. Pak tady mám tady ještě crown čestku, mám tady jednu super magical čestku dole, mám tady dvě giant čestky dole, jednu magical čestku dole a v questech mám ještě super magical čestku, kterou si taky otevřeme. Já vám přísahám. Přísahám, že jsem tohle to nechtěl udělat. Prosím, replay toho, jak jsem nadskočil. Já jsem úplně cítil, jak jsem se lekl. Já vám přísahám, že jsem to nechtěl otevřít. Já samozřejmě vždycky šetřím ty nejlepší čestky až nakonec, ale fajn. Aspoň, že jsem to omylem otevřel na videu. Je to v pohodě. Začneme teda tou nejlepší a pak ještě skončíme tou nejlepší. Takže to nejlepší na začátek i to nejlepší na konec. Jdeme teda otevřít super magical chestku. Máme tady 7128 goldů. Jednoho Dark Prince, 27 mušketýrek, 605x bombra, 10 skeleton arm. 10x skeleton arma, 132x furnejska a je tam legenda, máme tady 16x mirror. Nevím, jestli mám mít radost, nebo jestli to mám nějak vystřihnout, nebo jestli totálně zapomenu na ten nápad s těma fackama. Každopádně je tam tady legendárka, což je naprosto super, nebudu to nějak zdržovat, jdem to rovnou otevřít. Budu se koukat a doufám, že to bude něco přijatelného. OK, je to Electrovizard, máme jedno z 10, je jenom na trojce, myslím si, že je to docela dobrý. Fakt je zbytečný to okecávat, OK? Nevím, jestli mě víc bolela ta ruka nebo ta tvář, protože já, jak jsem si snažil plesknout, tak jsem se prašil o sluchátka, takže to už je moje demence, OK, jdem dál, nebudu to zdržovat. Pak tady se beru z questu ještě tadyhle ty odměny, které jsou tady sakra dlouho, já jsem ji tam měl snad 2 měsíce, tu čestku, nevím, to bych kecal, hrozně dlouho jsem ji tady měl, jak můžete vidět, tak tady úplně ty questy čekaly, hrozně dlouho jsem nemohl jít questy kvůli tomu, protože tam prostě překáželo, teď tam bylo vidět ještě Lunar New Year. A prostě proklikl jsem se těma questama, jak můžete vidět, tak mám 125 ze 300 těch quest pointů. Jsem skoro v půlce a to jsem to jenom odklikal, to co jsem tam měl. OK, další věc, co tu máme, je teda crown chestka nebo clan chestka. Dáme tam tu crown chestku, potom clan chestku, potom giant chesty, magical chestu a super magical chestu. Takže crown chestka na scéně, 683 goldů, nějaký gemy, archerky, ice spiritka, bomber a 3 muškety. Ani epic tam nebyl, škoda. Doufám, že do té poslední rozlučkový klan česky nastrčili nějakou tu legendu, protože jestli ne, tak by mě to hodně mrzelo. Friendly battle nechci, já jsem chtěl requestovat, ono jak to svítilo tady, ono je to tady všechno v obráceně zase, než já se na to zase zvyknu, proboha živýho. Jdeme teda otevřít klan česku, doufám, že mi udělá jenom a jenom radost. 1404 goldů, to je docela málo, mám pocit, že bývalo 620 nebo nějak takhle, 1620. Minion horda, mortar, betterem, Ice Spiritka, Goblin Gang, 18x, Infant Towerka a 3x, Tornado, nic speciálního, samý kraviny, ono se to nějak tak dalo čekat, ty klančistky nikdy nebyly dobrý, jen ať z té hry jde, ať už ji tady nikdy nevidím, prosím pěkně, nikdy. Teďka dáme teda teď giant čestky, takže jedna ze dvou,
924 goldů, jednou Hunter, 88x Fire Spiritky, 158x Goblin Gang a 61x 3 muškety. Jenom jeden epic, žádná legenda. Doufám, že to tady další 3 čestky spraví. Máme tady další giant čestku, druhou ze dvou, 924 goldů, 7x Wizard, jednou Pekka, 245x Skeleton Barrel a 55x Flying Machina. Taky nic. Jdeme teda na Magical chestu. V ní máme 1320 goldů, 14x šípy, 25x zep, 4x Vindotaveka, 4x Furnejska, 63x Spear Goblini, 18x Mušketa a 4x Barbarian Barrel. Doufám, že mě zase zachrání ta Super Magical chest. Znamenalo by to totiž, že z toho asi 2 měsíce připravovaného openingu by byla jenom jedna legenda. Doufám, že to trošku potahá ta Super Magical chestka a doufám, že aspoň ty 2 legendy tady dneska budou. Aspoň ty 2. Máme tady druhou Super Magical chestku, 7128 guldů, 58x Skeleton Barrel, 3x Hunter, 549x Fire Spiritky, 10x Vička, 13x Mirror, rarky jsou pryč, epiky jsou pryč, myslím si, že teďka už třeba nějaký commonky, až tam ta legenda bude. Yes! Asi jsem to řekl naopak, co? Rarky pryč nebyly, byly pryč commonky. To vůbec nevadí. Radoval jsem se z toho, že tam je legenda. Opravdu radoval, protože já ty legendy fakt jako chci a mám jich docela málo a celkově mám strašně špatně vylevelný karty, takže jsem rád za každou takovouhle kravinu, i přesto, že mě to stojí toho facana tady do tu tvářičku. Jdeme na to, přátelé, máme tady druhou legendárku a je to, poprosím, zvuk prdnutí. Ten Lumberjack to, ten udělal fakt jako velkou radost. Já, pokud to nevíte, já mám strašně rád Lumberjacka, fakt jako, díky, fakt mám rád Lumberjacka, jo. Já si ty sluchátka tentokrát sundám úplně, protože jinak se zase fláknu a bude mě to volet víc, než bych chtěl. Musím říct, že ta první byla slabá, tak jsem si dal ještě druhou a ono to asi vidět není, ale prostě nějaký plesk zvuk to udělalo, takže doufám, že jsem ukojil vaše touhy, vaše skryté touhy. Vy máte hrozně moc rádi, když si nějakým způsobem ubližuju. Tohle se mi byl teda opening, první část dnešního videa, teďka to tak 90% lidí vyplo, ale ti, kteří jste ještě zůstali, pro vás tady mám ještě rank push, protože jak jsem říkal, zbývají 3 pohárky do Challengeru 2, i přesto, že už jsem tam byl milionkrát, tak se tam jdu vydat znova, byl jsem tam se i tuhle sezónu, ale prostě slíbil jsem, že dám nějaký ten rank push, slíbil jsem, že budu hrát s deckem, se kterým nějak tak umím, abych furt nehrál jenom s těma random deckama, který si míchám. Tak si chci zahrát po dlouhý době s něčím normálním na to video, takže tady mám tadyhle ten lockbait klasický. Není tady nic dalšího, nic lepšího, už tady pro vás připraveného nemám. Nebudem to teda dál zdržovat, tuhle tu oferku bych rád koupil, ale mě to tady nejde spojit s tím kompem, jak už jsem říkal, musel bych to zase kupovat přes telefon a nějak se mi prostě nechce, jo, podívejte se. Kdybych to koupil, já to schválně zkusím, jo. Prostě jo, podívejte se, kdyby mi to šlo koupit, tak neřeknu, ale on mi to koupit nejde nikdy, tak... Nemám po ruce peněženku. Máte 250 korun a vyhodíte je z okna. A jsou pryč. Bezva. Ha, to je fakt bezva. No aspoň můžu z tohohle z toho videa udělat ještě nějaký ten clickbait. To je super. Mám fakt radost. Fajn. Legendary Kings čestka, kterou jsem opravdu nečekal v tomhle z tom videu. Je tam potvrzená legenda, takže aspoň bude ještě z čeho... Teď mi došlo, co znamená potvrzená legenda. Vezmu třeba gobliny, je to úplně jedno, co si tady vezmu. Fakt je to úplně jedno. Tady dobře 187 komunek, to už je docela dost. Vezmu třeba Knighta. 62 rare card, to už je taky sakra docela dost. Vezmu třeba tu flying machine, ať je taky na 9, už jenom 4 flying machiny a bude to tam. Yes! Karta, kterou každou debilní neděli requestuju. Epic karta, pardon. Kterou každou super neděli requestuju. Goblin Barrel, já jsem tak rád, že padnul 22x Goblin Barrel, to je naprosto skvělý, protože já už ho chci strašně moc mít na tom levelu 7. To mě tak strašně moc pomohlo, teďka už můžu jen dvakrát requestnout a bude Goblin Barrel na 7. Oh, yeah. A teďka ty legendárky, máme tady teda 2, bude zase z čeho vybírat. A budu vybírat mezi Lumberjackem a mezi Graveyardem. Čau. Graveyard je hotovej, to znamená další legenda pro mě. Bez vám. Fakt bezva. Já to dám zase na tu jednu stranu, jo, ať je to prostě cítit stejně, ať už tam on třeba obtisklou ruku, ať si o mě všichni myslí, že mě doma šikanou. To já už to nebudu okecávat, jdem na to, jo.
Aha, ta sedla. Ta sedla. Ta byla fajnová, tu jsem si vychutnal. Tohle to teda byly tři legendy, přátelé. Dohromady z... Tady byly čtyři čestky v questech 1, to je 5 čestek, Kram Česka 6, Klan Česka 7 a tadyhle z ta 8. Takže z 8 čestek tři legendy, to si myslím, že není vůbec špatný. To si myslím, že je náhodou dost dobrý. Tohle by byl teda už konečně úplně, jdeme zapnout tu battle a jdeme si sakra pro Challenger 2 a pro nějaký ty výhry. Vypadá to na jednu, maximálně dvě hry, uvidíme, jak se mi to povede natáhnout, jak se mi to povede, jak mi to půjde ty bitvy. Faceuju tady týpek proti Krimu fighti, má do mých 4300 poárku, tak ho z toho trošku sesadíme. Hraje Elite Barbary, já tady splitnu s Karmu, protože třeba vůbec nevím, jak mám na tohle teďka zareagovat. Doufám, že nebude vědět, co má zepnout. Proč ten Elite Barbar přežil? Bez hitu, prosím! Yes! Elite Barbaři byli bez hitu, trošku mi tu pravou towerku nahitovali jeho minera, ale to vůbec nevadí. Hodil jsem samotnou banditu, která možná ještě nějak damage toho exíka a něco mu tam udělala. Mohla jsem dát ještě trošku víc. On to teda udefendil, házím Inferno towerku na Hoga, který je na maxu. Fajn, teď jsem měl hodit spíš fireballku, ale to jsem nemohl tušit, že jo? Ty Spear Goblini by mohli přežít. Ok, tak aspoň ten jeden. Fajn, tak moc toho nepřežil. Ale hodil si tam tu Spearu, je to super, to už jsme nějakých 30 HP tam ubrali. Nice! Hodil úplně blbý Fire Spiritky, takže si s nima princeska poradila úplně snadno. Hodil Minera, na kterého nebudu reagovat. Hodím tam zase Barrel, minule ho nějak úplně nezvlád, protože tam defendil Elite Barbarama. Hodím Banditu. Teďka jsem přesvědčený, že hodit Elite Barbie, ale budu tady mít aspoň tu skármu připravenou. Protože vyplácal šípy, tak si myslím, že by nemusel úplně nic mít, případně mám nachystanou fireballku, kdyby opravdu ještě něco hrál. Vypadá to, že nehraje. Hodím princesku, uvidíme, jestli něco chytnu. Já jsem čekal, že hodí ty miniony, ale nakonec jsem si řekl, že se mi tam ta fireballka úplně házet nechce. Ty miniony jsou na maxu, takže by tam mohl udělat dost velký binec, radši to takhle stopnu. Hog Rider na maxu. Toho taky radši nepřizvu na party u mojí towerky, toho tam taky radši nechci. Teďka se ho pokusím překvapit, protože mám barel dozadu a hodím tam banditu. Doufám, že to vyjde. Towerka se lokla tak, jak měla, ale nevyšlo to úplně tak, jak jsem chtěl, protože tam stihl hodit exíka. Takže má exíka, který má úplně plný život a minera, který je za chvíli, Ježíši Kriste, který je za chvíli dole. Ježíši. To ještě tornádnul, ten vůl. Ten vůl to ještě tornádnul, každopádně princeska žije. Žije tady toho víc, než jsem čekal, už jsem myslel, že už mám skoro celou towerku dolů. Myslnul princesku. Někdo tam hodil emote, to bude asi někdo, kdo spektuje. Vůbec jsem nevěděl, že to jde, něco takového, ok. Prince... Yes, ne, towerka se nestihla loknout, bohužel. Každopádně ta nesmrtelná princeska málem přežila i tohle sto. Jsem stále ve vedení, ale už bych to dočal dát jako nějak taky. Dohrál tuhle bitvu, už začíná být dlouhá a pěkně nepříjemná, jak tam furt hází toho exíka. Ale nějakých pěkných pár hitpointů jsem mu tam teďka sebral těma goblinama, to je fajn. Máme tady Luciana. Z akademie v Románii. To je Rumunsko, ne? Ne, nevím, já radši nebudu nic říkat. Princeska na most. Hodil tam Hoga. Takže se na ně princeska lokla. OK. Horda na maxu. Nic pěknýho. Je dole. Nevím úplně, jestli Hog si tam dal hit, ten jeho. Fajn. Bandita by měla teďka úplně smešnout princesku a rovnou přijít na towerku. Ne. On hraje samozřejmě ještě skármu. On je úplně připravený na všechno, co tu mám. Je level 11 teda, jo, takže ten bude mít zase mnohem vyšší karty než já. Hodím tam barel. Připravím princesku, jestli by tam náhodou nezareagoval něčím, co by jsem mohl tou princeskou zabít. Ale hodil tam mušketu, takže tu princesku radši zase rychle schovám. Mušketu mám na 10, tu já mám snad na 8. AG. Perfektní deck, proti RG decku už jsem dlouho nešel. Fakt se s ním jako zase rád potkávám. Naštěstí si ten RG dal jenom jeden jediný hit, což je fajn. Giant Skeleton je dole, teďka poslal Hoga, musím tam hodit takhle debilně Inferno Towerku, protože jinak bych hodil do bomby, nebo by to ten Hog nestihl se na ní otočit. Takže takhle jsem v mírném vedení,
ale zase to vypadá na dlouhou a pěkně, pěkně nudnou hru. Já hodím barel semka, hodím ještě G-gang takhle na tu stejnou stranu. Nevím, jestli hraje nějaký spell, nějaký lock nebo tak, nevšiml jsem si, proto jsem udělal to, co jsem udělal. Hodil úplně debilní minion hordu, jeho towerka je dole, teď se musím zbavit tady toho Larryho, protože tady máme ještě Hoga, o kterého by se měla postarat tahle ta Inferno towerka. Hogrider je dole, Giant Skeleton je dole a teďka tady máme ještě mušketu, o kterou si myslím se postará tahle ta bandita společně s tady tím. Já už tady tvářím jako absolutní vítěz, protože si myslím, že to tak taky má být. Jeho druhá towerka je dole a myslím si, že je tohle to jasný free crown. Je to tam. Týpka jsem teda sundal na 3, pro mě to znamená Challenger 2. Jsem zpátky, zase jenom na chvíli. Tuhle sezonu bych chtěl zase dát Challenger 3, doufám, že to nějak aktivně budu hrát. Ale jak jsem zmínil v minulém videu, říkal jsem tam, že Clashko umírá, říkal jsem tam, že už to není to, co dřív, ale musím říct, že tady ten opening mě strašně bavil. A zároveň mě bavilo i minulý video, který jste mohli vidět pár dní zpátky z toho updateu. Myslím si, že ty Clan Wary úžasně, ale opravdu úžasně zachrání tadyhle tu hru. Nevím, jak dlouho to vydrží, ale vítám se zase zpátky. Alespoň na chvíli. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte tam hodit like a přihlašte mi odběr, protože už 100 000 sokro. Rychle, jdeme si pro to. Říkám to v každém videu, už jsem s tím otravný. Omlouvám se. Těším se na vás zase příště. Mějte se krásně a ahoj.